Celosvětová epidemie. Kouření je neúnavný zabiják. V minulém století usmrtilo 100 milionů lidí. Každý rok má na svědomí 6 milionů životů. V průměru zabije jednoho člověka každých 6 sekund. A nic nenasvědčuje tomu, že by se situace měnila k lepšímu. Odborníci odhadují, že pokud bude pokračovat současný trend, Zroste do roku 2030 počet úmrtí způsobených kouřením na víc než 8 milionů ročně. A předpovídají, že během 21. století zemře na následky kouření miliarda lidí. Oběťmi tabáku nejsou jen kuřáci. Patří k ním pozůstalí členové rodiny, kteří trpí pocitové i finanční stránce, a také 600 tisíc nekuřáků, kteří každý rok umírají na následky pasivního kouření a ve formě rostoucích nákladů na zdravotní péči zatěžuje kouření každého. Na rozdíl od epidemií, které lékaře nutí rychle hledat nějakou léčbu, v tomto případě je řešení všeobecně známé. Doktorka Margaret Čenová, generální ředitelka Světové zdravotnické organizace, prohlásila. Tabáková epidemie je způsobena výlučně člověkem a může být potlačena jednotným přístupem vlád a občanské společnosti. Úsilí, které se na zvládnutí této krize vyvíjí v mezinárodním měřítku, nemá obdoby. K srpnu 2012 už přes 170 zemí souhlasilo, že přijmou opatření ke snížení spotřeby tabáku. Poznámka pod čarou. Tato opatření zahrnují varování lidí před následky kouření, omezování propagace tabákových výrobků, zvyšování daní z nich, a zavádění odvykacích programů pro ty, kdo chtějí zkouřením přestat. Konec poznámky. Existují však mocné síly, které působí, že tato pandemie zuří dál. Za prvé je to tabákový průmysl, který každý rok vydá miliardy dolarů na to, aby přilákal nové zákazníky, zvlášť ženy a mladé lidi žijící v rozvojových zemích. A za druhé je to návykovost tabáku která v podstatě zaručuje, že mezi tou miliardou už závislých kuřáků bude počet obětí nadále vysoký. Pokud současní uživatelé tabáku se svým návykem nepřestanou, počet úmrtí bude v příštích čtyřech desetiletích prudce narůstat. Propagace a závislost drží velké množství lidí v zajetí zlozvyku, kterého by se rádi zbavili. To byl i případ na oko, která začala kouřit už v dospívání. Napodobovala styl, jakým bylo kouření zobrazováno v médiích a díky tomu se cítila jako světačka. Přestože oba její rodiče zemřeli na rakovinu plic, kouřela dál a skončit s tím jí nepřimělo ani to, že se jí narodili dvě dcery. Měla jsem strach z rakoviny plic a bála jsem se o zdraví svých dětí, připouští, ale nebyla jsem schopná přestat. Myslela jsem si, že se mi to nikdy nepodaří. Na oko to však nakonec dokázala. Při překonávání svého zlozvyku čerpala motivaci ze stejného zdroje jako miliony dalších lidí, kterým se daří nekouřit. O jaký zdroj jde? Poslechněte si prosím následující článek. Konec článku.